Hele, sejdeme se na Kožním. Já si myslím, že se sejdeme na Kožním. Já s nohama ty zhubu. Ale to hodit nebude. To je jedno. Ty vole. To bylo hezké osvětlení. Zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Jaj, pozor, bacha. To je bomba na tou vodu, jak se to odrází od vody. Udělal bych ti fotku, ale namrdám, jak držím v rukách moc věcí. Počkej, počkej. Ale teď to bude dobrý, teď to... Jo. Hala, co ty prskavky, můžu vzít nějakou? Chceš ty prskavku? Blair, víš? No dobře. Počkej! Takhle, jo? Ne. Vánoce! Mám? To nejsou. To je video. Ske! Teď. Ty tady byli, hej? Money! Dělá dobrý rachot. Ta ozvěna je super. To mi řekni, já si dám pusu do vrátí. Můžeš. Že mohu ne? Taky.